Tam vás uvidá s farmerami. Teďka si sklidím tu drakovou orchidej a doufám, že už budu mít dost na rozšíření houbového lesa. Když jsme u toho, tak si sklidím všechno. Tak. Tam mě dost štve. To takhle ještě ty sousedy nechám, protože... Ok, konce se podíváme, kdo přestoupil. Potřebuji 1500 na ten hubový les. S tím, že jsem včera asi 400 dal do Jackova obchodu za jednu dekoraci, kterou si ukážeme za chvíli. 1600, skvělý. Já si tady jenom napíšu houb, jako houbový les. Dodat 1500. Rozšíření houbového lesa. Splněno. To znamená, že houbový les, mám tady tuhle část a i tady tu část. Potom potřebuji ještě něco, potom dvojka. Počkat ještě chvíli. A kde pak mám hledat tu slizkou příšeru? No, buď to tady. Nebo někde jinde, ale... Nebo při obchodování a darování. Tak, a jak jsem na tom tady? No, ještě 4 do jedné dekorace, potom potřebuju 36. Stonek je na dohled. Teď u rostlin trčím na růžích. Prostřed. Jo. Ale já mám 4. Jo, jedna ta růže. Tam je. Ještě 41 minut. Takže. Teďka lišna. Bed. Nebo abychom to měli kompletní, takže já si vezmu tady ještě plavbu. Tady si jak... Ne, počkej, to jsem měl jednou na... No, tak to jsem předtím neměl, takže no, nevadí. Takže i bonusy, jo. Takže proč ne? No, ne. Při obchodování a darování si udělám tohleto. Tohle jsem, na tuhle dekoraci jsem domluvený s farmářkou Lištička 112. Potom rybí tanec Mča 5232, s tou jsem taky domluvený. A potom tohle za prvý Dáša, prdelka, pest. Myslím. Tak počkejte chvíli. Tak nic, to byl falešný poplach. Nic se nestalo. Tak ještě abychom to měli kompletní bedny, takže tady mám ještě bednu z dárky. Potom bych si chtěl dokončit i tenhle ten. Řádek. Ale nevím. Tak. A teďka schválně. Nabára mě. Kolik? To je zase nějaká moucha. 180. Vypadne to moucho jedna. To není žádná moucha. Počkejte chvíli, já se jí zbavím. Tak už jsem se jí zbavil, takže teď dvě přerušení, nevadí. Tady Senuaro, no, 180 tisíc na Bahára mě. Pardon. Ještě na tu... nebo to ještě... Chci sladký kaštan. Pořád tři. No, co?
Takže od něj to koupím, protože mi to nabízí levně. A potom, kde pak jsou ty nový úkoly? Před Piklou, za Piklou, jo. Tady sazenice, potom ještě musím našetřit. No, to taky to musím našetřit. Tady sice nemám motýly, ale tady zase nemám medvědy. To je tady červenka, ale já nemám ani tu skvrnitou vrbu. No, budeme se podívat na ty bedny, ať máme něco na práci. Takže bedna z dárky, lístky cenýho veselá zvířata. Co? Jo, vydrá jelen. Řemeslnická bedna. Bedna řemeslníků. Bedna s hvězdami. Tři, takže po jedný. Jo, duhová ryba. To znamená, nepůjdu sem. Budu do chovní ohrady. A jdeme zase ty ryby. A tady. Kdyby to bylo takový štěstí, že mi vyšla lípací ryba. Tak na to jdu. Tak. Teďka je ten správný čas, takže počkejte chvíli. Takže teďka nevím, čeho jsem skončil. Tak se jdem podívat jako... Zakázky, ne, skleník. Jo. Mám ještě tu druhou. Růže tentokrát zklamala. RU. Takže... Tak rád dám ten velký náklad. Když jí mám tolik, tři skleníky. A potom, jo, už vím, co jsem chtěl. Jít na tu louku. Na tuhle tu louku. Tyhle ty tři včely, hned je zase smazat. On se mi nakrmil. Jak to, že se mi nenakrmil? Jsou hlady, chudáci. Tak, aby to bylo rychlý, tak si tady dám políčka. Toto. Takže kopřiva, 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 tak dlouho mi vyrostl. No jo, teď ta dekorace. Ta je precizní věda, dá se umístit na strašidelný dům, ale já tam nemám vůbec žádný dekorace, tak to mám tady v parku. No to je aspoň 1600. A co tady ta kopřiva, ještě na celou hodinu. A ty růže, teda ty... Jste si mohli všimnout, že mám málo hvězdiček. To znamená jen jedno. Počkejte, je to tady, já jdu, jestli to vůbec najdu. A chvíli možná, jo tady. Alchymista. To znamená... Tady ta runa už je kompletní. A teď se budu šetřit ještě na tuhle. Raz, dva. Raz. No tak jenom tyhle ty dvě. Z chvíli, ale bude to stát hodně hvězdiček. Ale já mám jenom 9. Takže už mám tady tohleto. Tady tohle. Utratil jsem celé dost krejcarů. Potom tady mám paleta, liška a včela. Potom tady toto. No, plody stromů, dám jsem tu jeden mi zbyl.
A potom tady zase nářadí, právě si aktivoval alchymistu, což bude eventuálně za hodně dlouhou dobu. Potřebuji ještě poslední. Raz, dva, tři, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14. 12, 13, 14, takže ještě tohle a ještě dva. Takže restaurace ještě nemá celou, ale nevím, jestli vůbec ukončím, možná si to zítra. Když se zasadím fenikl. Dvě hodiny. Potom tohle na 3,5, to znamená nejdřív si jahodu, potom ne, možná ještě to nějak musím promyslet. Takže ještě tady něco vyrobit, ne. Víte co, já si to sklidím, vyrobím a vrátím se, až to bude umletý. Najdeme si tu jednu zahrát. Tak, třeba tady nahoře, tady, tak úplně dole. 4 bedny, žádná sláva. Jo, takže semínka, určitě. A tady píchavka, tady ještě. Potom tady potřebuji ještě na tohle, samozřejmě stačilo se jen sklidit tamto hlavní louku. A teďka ještě jo, ta ryba, ty ryby, ne, létající. Tak já ji prodám. Takže létavka. Za kolik tak bude? No, takhle. Za kolik je? Tady ještě. Co? 272 tisíc. Je slušný. Děsivka, 25 hodin, no, ještě si do zítřka dneka sklidím. Asi dám tu celé brokolici. Tak. Pardon. Někde chází baterka už. Jenom takhle. A potom tady písňová houba. Když potřebuju, tak potřebuju. A jak dlouho ještě trvá mrkvovka, 14 hodin. Já nepoznám normálně, jak roste plísňová houba a ta celá brokolice. Minečku. Teďka na fóru mi jedna moderátorka poradila si dát vidí pole, asi je tady dám teda. Aspoň mám konečně rozšíření houbového lesa. Tohle video je zase moc dlouhý. Tyhle ty pole tam nasázet trvá pěkně dlouho. To asi dám. Tak a je to. A zasadím si sem teda tu plísňovou houbu. To je zase dlouho tady všechno proklikávat. Víte co, já tohle video radši ukončím. Tak, bylo by to pro dnešek vše. Ok, já se s vámi loučím. Ahoj.